Já jsem tady jako pacientka, která si prošla onemocněním karcinomu prsu. Myslím, že jsem přehodnotila celý svůj život. Už prostě neřeším malichernosti. Řešila jsem spoustu věcí, co bude, co by, kdyby. Řešila jsem spoustu problémů, které nejsou a nenastaly, a teď je neřeším. Už vím, že spousta těch věcí, které prostě přirozeně řešíme, tak si nezaslouží vlastně, abychom jim překládali takovou váhu. Přála jsem si, aby život byl takový, že furt všichni lidi jsou zdraví a ať se jim daří. To je zbytečný to řešit jako. Potřebuju energii, pozitivitu, dobrou náladu, úsměv na tváři a to mě hrozně nabíjí. To je ta výborná a Lukáš úsměvem. Bylo hezký takový to propojení a napadlo mě to, že když už něco takového děláme, tak to má nějaký hlubší smysl. Lukáš je v podstatě moje druhé dítě. Myslím si, že to dotáhnul daleko, ale já jsem to věděla už, když byl malej. Tričku přeju hlavně to, aby se ho opravdu prodalo co nejvíc. A taky přeju lidem, aby se v něm dobře cítili. Je krásný, je variabilní, má spoustu možností využití a hodně se povedlo i pánský tričko. Protože je neuvěřitelně univerzální a já to mám rád, tu všestrannost. Myslím si, že tohle tričko bude slušet skoro každému. Všechno se dalo nějak dohromady. Nositelnost, kombinovatelnost, materiály, pohodlnost, nadčasovost a určitě naše signature. Ty trička jsou zároveň avoňácký, ale zároveň i jeho. Tričku přeju, aby každá žena, která ho oblékne, už zůstala jenom a jenom zdravá. A aby se mu podařilo předat tu message té prevence rakoviny prsu. Pomůžete tím ženám, maminkám, babičkám, dcerám i vnučkám. Když si ho koupíte, to tričko, tak to lidem pomůže, ať budou zdraví. Pak, že budete takový hrdinové malí. V životě je důležitý třeba, když se má někdo rád a je zdravý. Držím se hesla, počkám, až se neřešitelné stane bezvýznamným.